Jak myslíš, že dopadne do dobytu? Doufám, že lépe než, nevím, všechny ostatní. Ale je rozehraná už. Jo. Jsme trošku ve vyšším týru, šéfe. Jak to? Jsou tady Mustang. Díky. Jo. Ty jsou 4-0. A fuck je Wolfy. A jaký? I have a bad feeling about this. Konečně už můžeme hrát reálky, máš pořádný letadlo. Nebudem hrát reálky. Proč nehrát? Letadlový reálky nepřipadají v úvahu. A kolik máš u fanců z útončíky? To nevím. 3-7. Ale to hrát taky nebudu, protože mám 3-7 a potom mám 2-3. Takže to taky nepřipadá v úvahu. To je kreten. Jak 4, prosím, zemři, prosím, zemři. To je bombarder. Ty nenormálče. Můžeš už prosím zdechnout, vole, ty. Já to do něj ramnu. Jo, on cíknul sám. I-153 Žukovský. Výborně. Co, mě to nedalo kill? Proč? Tohle je tak hrůza. Protože on to přežil. Nepřežil, jich cíknul. Tam letí, ne, dobrý. XP50! Jo. No. To je věcička, co bych si koupil hrozně rád. Tak si kup. Jako, hej, to je letadlo, co bych si koupil jako fakt už hodně dlouho, nad tím přemýšlím. A možná to udělám někdy. Tak to kup. Víš, co to je, ta volovina, jak má kokpit mezi motorama? Mhm. Jak někoho říká? Takový ten s motorem dozadu. Oj, XP55. Pro boha, to je tak pomalý letadlo. Quadro kill. XP50 ten chcípne. Na to pozor, ono to je hrozně opratný. To mě nevadí, prostě chcípne. Chudinka. Žádná chudinka, odporný letadlo. Parchant. Chudák. Taký hyen, ten taky chcípne. Chce to do něj ramnu. To je přece. Pacha, jde se s tebou Bowfighter. Air Cobra, ta taky chcípne. Teď ten, co? Teď jsem se málem stal obětí autonehody, ale ve vzduchu. Letonehody. Jo. Letecká katastrofa by to byla. Prosím vás, léť ty odporný letadlo. Já to chci do něj ramnout. Ale to nepůjde, když to letadlo nepoletí. Bože můj. Takže mám tam web, ale tím 200. Já to je hustý. Ježiš, jak to pojmenuju? Jo, F222 má nádrž na 5 hodin. Zabil jsem Shermana. Mají P47, to je Thunderbolt. Aha. Pak ho mají Němci. Nepřátelský. Zabil mě Bowfighter. Výborně. Ustřelil mi křidílko. Já tady mám svých 52 bomb. Připravených, až pode mnou bude něco, na co se vyplatí. Já beru TIE Fighter. Tu je co? Co? Jsem pod tebou. Že bych na tebe shodil bomby.
proč po mně střílí. A kde mají nějakou věc, kterou můžu rozbombardovat? Já budu bombardovat úplně na letišti. To tam nedoletíš. A doletím. Začínám jeden sestřel, máme výhru. Jo. Víš o tom, že já v tom F-222 mám nastavený, aby to hazilo všechny bomby najednou? Proč? Protože katastrofa.